Vypnout a jít na Gothic 2? Zamykám bránu! Geralte, popadni meč z toho panáka! Nevím, jestli mám vůbec děkovat za takovej primitiv. Nebudu děkovat ani. Tak. Berem, a to mě díky za tu pajdičku, proč dnesky poječkat ceny tenhle run, jo, počkat, hahaha, Tom si díky za tu pajdičku, v klidu šéfe, při konverzaci nebo řešení jednoduchých úkolů je známka vysoké inteligence, hloupý člověk má v hlavě jen jedno slovo nebo jedno řešení, je schopen reagovat hned, chytřejších může mít najednou několik a trvá mu vybrat vhodné večer, ano. Co značí o mé inteligenci, když jsem nepochopil, co jsi napsal? Děkuju za tu pajdu. Já chápat jenom peníze. Ty poslal 50 korun? Jak děkovat? Nic, co ty psát? To jsou písmenka nebo čísla? Nerozumím. Cinky, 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 cinky. To je na to já slyšet. Děkovat? Já. Poslat? Ty? Další? Cinky, cinky. Linky, linky. Kettlebell pošuk Lulu.